prodej skladů! Přesně tak, lidi, momentálně chceme s Maky vyprodávat naše sklady, co se týče triček, náramků, mikin, vaků a všeho ostatního. Starý trička jsou nově trvale zlevněný a budou takhle zlevněný, dokovať se nevyprodají, protože už je nově naskladovat nebudeme. Takže dá se říct, že kdo si ještě snaží uloupit, tak ten je bude mít, a ten, kdo už to nestihne, tak ten už je nikdy mít nebude. Všechen Vendy a Maky merch si můžeš koupit dole v popisku videjka, anebo na stránce www.vendelieshop.cz. A zároveň, pšt, a nikomu to neříkej, když na konci objednávky ještě zadáš kód výprodej skladu, tak získáš ještě 10% slevu na celou objednávku. No neber to. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct, a teď už si lidi užijte videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Vážně s tím musel zabít. Jo. A máme tady po další době paintball. Teďka jsme to točili krásně konovi, protože máme nový update a je to bezkojní. Zatím jsme hráli teda jednu hru z těch novejch. A lidi, fakt mi to tam šlo. Jako fakt. No nic, my se do toho... Tak já se na to napiju. No, sorry lidi, já prostě... Zmetku. Je úplně super, že tady, ještě takhle si vysvětlíme tu mapu, je do takového toho japonského stylu, bych řekla. A je úplně peckoidní, teda mně se to absolutně jako líbí, že nahoře vidíte 8 míst, kdo má nejvíc killů. Předtím jsem se tam objevovala hlavně já, že jo? Ale ne, nic. Pustíme se do toho, protože nebudu, jak se to říká, posadu. Slyším, že mi píská trouba. Jo. Chvilku si musí počkat. Dobře, Vaška, nebudu zabíjet. Proč musíš být proti mně? Minule já nevím. Si vlastně jsme byli spolu, což bylo super. Hezky nám to fakt jako šlo, byli jsme takový jako nejlepší dvojka, takový to dva agenti, kteří tam prostě ovládali ten celý areál. Rajón. Rajón, ano. A teďka upřímně vidím už teď, že jsem dost marná. A že mi to nepůjde. Nevadí. Takže se omlouvám předem, ale tak stává se, že nemůže být vždy tak krásný. Váškové, že jsi po každý zatím zabil jenom ty. Tak Maria, tak nemůžu za to. No. Na tím se nebudem pozastavovat, jo? Já mám... Schutním? Už to nehrát. Ty mě strašně kazíš tou horu. Jinak, pokud jste to hráli, tak napište do komentářů, jestli se vám to líbí, ne? Už jsem slyšela po druhý pípat tu troubu, pecka. Nikdo to nebá. Má si počká. Jak počkám? Dělá se ti tam kuře. To víte, lidi, tak jednou vařím. Jak Dobrý. Jinak, že to nemůže být Vaškova tureta, že jo? Jež tak sorry, no. Teď to je jako... Já to nehraju. To, jako... to mělo být tak dobrý video, jo? Tohle úplně na houby. Tohle úplně jako na houby. Dobře, dám tomu ještě šanci. Já za to ale nemůžu. Jo, a kdo za to může? Turety. Parchantivička. Turety za to můžou, Maky, já ne. Mhm. No, oni zabíjejí, já ne. Ale ty je tam dáváš. No a co? Ale to oni dávají. Moji to zabíjejí. Víš to, jako já ne. Jsem na šestém místě, takže jako, dobře, už nás, ok, musela jsem si teda dojít pro tu troubu, protože by jinak furt pípala, že jo. No nic, zkusím si zlepšit svoji reputaci, ale už to jako nedoženu, vidíte, ani se nemůžu trefit, jako. Já mám právě ty úplně kompletně všude, ti řeknu. A ty, jako ty si tím ještě vychloubáš? Jo. Jako co to je? Okej, no. Myslím si, že spíš v obýváku. Ne. Jo. Boha. To je dost nefér, já se chci nikam dostat. A hned tam je jedna tureta, druhá tureta. Samý modrý. Tady nikdo snad nemá z červených turet. A když já jednu položím, tak ji hned mám pryč. No, tak to má bejt. To tak nemá bejt. Proč ne? Prosím lidi, že nejsem sama, která se u toho tak nasírá. Já doufám, že ne, protože to by bylo asi hodně špatný. A teď? Ano, seš. No. Jako teď už vím, jakože prostě ty killy já nedoženu, jo, což jako nevadí. Ale štve mě, jakože můj tým stojí úplný za...
za starou bačkoru jsem chtěla něco říct a pak vymyslí radši něco jiného, to nezní tak blbě, že jo. Ne, že by bačkora byla dobrá, ale je možná je to lepší než to, co jsem chtěla říct. Maki a její bačkora. Maki a její bačkora. Momentálně nemám bačkory, jo. Mám tlustý ponožky, takže to se na tom, že ten... To. Počítá se jako bačkory, lidi? Napište do komentů. Já bych řekla, že jo. Mhm. A teď ne. Já jdu po nějaký turetě, protože mě tam fakt jako... vytáčím. A hned umřu. Ah, tak to má být, protože ty trefila určitě moje druhá, anebo já. Ne, furt mě zavírí jiná tureta. Je dost divný, že tady má i někdo jiný než ty, jenom ty, jo. Docela se divím. Maki, na čau. Já po něm lidi budu házet věci, prosím, že mi to dovolíte. Já si myslím, že se mnou souhlasíte. Ne. Abych po něm začala házet věci, jinak v tomto modu jde o to, aby první člověk měl, kdo má prostě první 100 kilů, tak vyhrál, jo. Jo. Já jsem v první čtvrtině, jo, takže, nebo za první čtvrtinu už. A jako nedostanu se dál. Maximálně ani ne do té poloviny, ani ne do té poloviny s tímhletím. Ale buď Maki ráda, že jsi špátá. Já po tobě fakt něco hodím. Ježišmarja, já jsem chtěl, abys to byla... Jak jako pátá, jako to je horší než brambora. Dobře. A ne? Takhle to já teda neberu, no, ale dobře. Dík, to je úplně potupný. Plně potupný. Úplně na prd, jo. No ještě víc než na prd. Představ si úplně to nejhorší. Konec světa, bych řekla. Já to fakt neohraju, Vašku. Já fakt začne až srát. Je to suverén. Ty jsi mě zabila! Wow! Wow! Z těch, nevím, z těch 32 kilů, co mám, jsem tě zabila, jo. Buď ráda! Ne? Ne? No. Podle mě Vašek absolutně neví, jak se člověk má cítit, když ho ten druhej sere. Ne. Jako ty vůbec nevíš, jaký to je! Ne. To by se mělo napravit, lidi. To by se mělo napravit. Já si myslím, že jo. Lidi, pomoc. Jako řekla bych, že jako teďka si našetřím na ty turety, jo. Ale jako ono už to nemá moc cenu, když mu chybí jako posledních 5 kilů. A vsadím se, že tam jako budu určitě z těch 5 kilů jednou. Já jsem zrovna teďka stříhal po tobě. Já, mně to bylo jasný, já tě právě viděla z té strany. Sakra. Jako, neboj, viděla jsem tě, zase tak slepá ještě nejsem, no i když. Ale už jenom 3. Mhm. 1. Makino! Chci pak. Nebudu tam. A teďka, tudududu, Maki je ta 100. Ne, to bych taky nechtěla být. No. Tak uvidíme. Ne. Kurňa, Jožula. Zase ti někdo zabil. Ježíš, chudinko, ty jsi fakt chudinka. Čau. Ale nejsem 100. Teďka schválně se už nerespomnuju, protože by určitě hledal mě. Vysvětšila nukleárka. Ok. Jsme, řekla bych, že na tom 5. místě, jo, vypadá to, že jo. Skoro, byla jsem skoro i na tom 4. Safe house, nová mapa. Prostředek. Jsi si tím jistý, že no? Jo, tu jsme neměli ještě. Tu jsme ještě spolu ani nehráli. To nevadí. Oh. Lidi, vy mi určitě opustíte. Já tady mám syra, mám na něj chuť. Ježíš Maria. Makina žere. Maki žere. Tuto tu mapu jsme fakt ještě nehráli, to je z Arzenálu, předjávka. Tak tuhle zrovna nemám ráda. Fakt. A ty jsi zase proti mně. Ahoj Maki. Nezabil jsi mě. Hele, Edo mě zabil. Vidíš, já jsem si myslel, že jsem tě zabil. Zabila jsem teďka anděla. Teda ten, co má jakoby andělský křídla, chápeme se. Dobře. Ne? Maki zabíjí anděly, lidi. Vidíte to, jaká je to násilnice? Hrozný. Já tam lezu, už někdo zabije? Já se tam ani jako nedostanu. Maki v klidu. Tady někdo kempí. Já ho zabil. No, akorát jsem tam vlezla já, že jo.
Dobrý. A zase to ten mod těch 100 hráčů. Těch 100? No tak to jsem taky pahaj. Vidíte, jsem čtvrtá, no. Pejde, někdo píše, že konečně jsem smaky. Nevím, jestli to je výhra. Zrovna, když mi to fakt nejde, to asi výhra není, ale okej. To nevadí. Chápete to? Kam jste šla, Makino? Sluníčko mě zabilo? To je jako pozitivní jméno, jo, ale sluníčko? Sluníčko. Popojdi maličko. Teď jsem to taky chtěl tady říkat. Ale zase sluníčko mě zabilo. A jo, sluníčko. A nějaký číslo. 1, 3, 5, 6, 5, nebo co to? Mám něco takovýho. Ty vogo. Sluníčko teďka bylo za tebou. A já jsem šla po sluníčku. Dobře. To je jako hrozný. Já přemýšlím, kam mám dát turety. Vůbec nevím. A možná to je i dobře, že nevím. Čau, Maki. Do prčic, to teďka jsem tam lezla a slezla jako. Lezla a slezla. Lezla a slezla. Nevím, mě přijde jako kdybych tady vůbec ty lidi jakože nepotkávala. Jako tolik. Asi nás je třeba málo jako na tom. Kurně, já nemůžu ty turety pokládat nebo co? Nevím. Divný. Jo, my jsme se... Vážně jsem teďka přelezla tu naší stěnu a ty naši, nebo ty moji se zase spawnujou na té vaší straně. Jo, je to taky na prd, teďko taky to tak vidím. A jako... Co to je za Matrix? Co to je za Matrix? Já jdu jako k protivníkům, jsem u protivníků a tam jsou moji. Aha. Úplně zbytečná cesta. Přesně tak. Jako to, je to naprtno, co si budem. Ale nechci jen říkat, ale mi přijde, že, Makino, no. Že tady to teda tak rychle nepůjde, jak to bylo teda v tom minulém, jakoby těch 100 kilů dosáhnout. Jako na 100 pro, protože jako vidím to tak, jako i na sobě, víš co, že ty kily nejdou tak rychle, jak to šlo předtím. No jasný. Já teďka mám jinou zbraň a no. Ona nestřílí jakoby, já si ji možná změním, rovně, jakoby ona střílí dolů. Protože na dálku je taková jako na prd. Na blízko je super, ale protože vlastně ty její střely jsou fakt rychlý, že jedna za druhou, než jako u té červený, tam je vlastně spoustu volného místa. Aha. A tady... Já viděl, zrovna jsme na... Zase jsem na druhé straně? Co to jako je? To je normálně kouzlo. Tady kouzlo. Někdo podvádí, tady má, nebo nevím, kdo to je, jestli to je od vás nebo od nás. Ale já jsem červená, takže to je někdo od vás, tam měl spawnutýho drona a zase byl někde zaseklý a viděl si jenom toho drona. Aha. Nevím, kdo to byl, ale bylo to dost nefér. Ještě ty turety vaše. Naše? Jo, už, už nemáte. Jo, to byla moje. Dvě turety jsem vám tam zničil. To bylo moje. Takže paráda. Ale aspoň jsem rád, že si víš, že si zahrám ty nové mapy, protože to jako... Si to pamatuju tehdy, když jsme si chtěli prostě zahrát... No. Tower, no, Tower Defense, to ne. Že jsme si chtěli toto zahrát a prostě jsme nemohli vůbec narazit na ty nové mapy. A konečně jsme si je mohli jít zahrát, díky no, jasný. Bylo to celkem otravný, že jsme si to furt nemohli zahrát. Dobrý, jako ta tureta se tam hodí, co si budem. Já jsem ti chtěla zničit, ale ono jak já hned vylezu, tak hned přijílí. No to je dobře. Tak to je správně nakonfigurovaná, Maki. Ne. Jo. Ne. A tohle je fakt, že mapa na... na dlouho. Je no. Tohle bylo hustý, jak jsem šla, jak se nemohli trefit. Je to mapa na dlouho. Ty kráso, tahle mapa je blbá, to už říkám teď.
jakože v tom smyslu něco, jak máte ty hrady úplně na těch stranách a jak vlastně jo. vylezete po nich do toho kopečka a pak teprve jste na té mapě, tak to je něco podobného, akorát tady to je víc otevřený, takže se nikam nedostanete z toho spawnu, ještě k tomu, jak se tam střídají obě dvě ty strany, ty spawny. U tamtý aspoň jste vždycky na jedné straně, ale tady se to střídá, tak je to pěkně na prd, že vlastně, když se někde spawnujete a rovnou si tam rozsadíte ty turety, tak když se spawnete na té druhé straně, jakoby, že se ty strany vymění, tak vlastně ten protivní tým je úplně v háji, protože se ven nedostane přes ty turety. To jste viděli, teďka udělali právě vy. Že vlastně tady, když se spawnujete, zrovna jsem na té druhé straně, hned jak se spawnete, tak prostě jste, ano, vidíte, byla tureta hned u toho spawnu, což si myslím, že je dost špatně. To by tam nemělo být povolený. Nemělo, tady byla. No. Je to úplně totálně na prd tohleto. A je to fakt hodně, hodně otevřený. Vlastně já tureta můžu dát úplně sem do spawnu. Přímo kde se spawnuješ, jo? Jo, až tak, jo. No jasný. Ne, že ji tam dáš. Neboj. Ale bohužel dá se zničit. Jakože je líp na ráně, ale je to takový naprd, že vlastně vy se někde spawnujete. No, myslím si, že tady to asi ukončím, že tady to absolutně nemá cenu. Nemá, když se spawnete a hned jste mrtví. Nemá, tohle no. je blbá hra, ne hra, mapa. Tohle to se mi fakt nelíbí, nevím už která to byla, ale podle obrázku to... Podle obrázku to to poznám, takže tady bych to asi ukončila. Dvě mapy jsme si hezky ukázali, tohle to je fakt blbá. Myslím si, že mi chybí, že nám chybí ještě třetí. Je to možný? Myslím si možná, nevím to jistě. Nejsme si jistý, jo, nejsme si jistý, ale určitě koukáte, že mám milion, chtěla bych s tím něco. Ještě nějaká mapa, že Theater myslím, že je, ale nevím, myslím, že tu jsme taky ještě nikdy životě neviděli ani hráli. Okej, okay, mám milion a uvidíme, co za to koupím. Makina nakupuje. No jenže ono je blbý, že tady nic nekoupíš, protože ty nejdražší zbraně, to jsem si nějak už koupila. No nic. Jako, já jsem dokonce vlezl k vám. Stranou. To je prostě strašně jednoduchý. No nic, já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit. Doufám, že se vám to líbilo, určitě napište do komentářů, na co jsme se ptali. A my se teda uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.